Sorry, jako. Pozadí, vidíte, kolik snahy do těchto videí dávám. U minulýho Zeptej se video hodně z vás hlasovalo, že chcete videa s kamerou spíš, než jako s gameplayem pozadí, takže vám vyhovím, hodně z vás mi i psalo, že si nechci jako víc dělat videa s kamerou, až jsem si řekl, proč ne. Už dneska tady máme opět další Zeptej se video, děkuju vám strašnou podporu minulýho Zeptej se video, je tam přes 19 zlídnutí a 1000 lajků, je to strašně super. Případně, jelikož jsem poslední dobu vydával strašně krátké videa, tak si dneska dáme konečně delší a trochu líp zestříhaný video. Vy jste kratší neaktivity něco měli. Tak se vám, pokud je tady tahle kamera prostě křivá, ale prostě tento stativ je svině a prostě ta kamera je křivá trošku. Každopádně si přečteme nějaké vaše otázky. Doufám, že je všechno zaostřený a tak, jestli ne, tak zase zabiju, že jsem to teďka posledních 20 minut nastavoval. Keď chcem, aby si mi boostil kanál, čo mám pre to urobiť? Já jen tak kanály fakt neboostuju, navíc já ani boostnout nějak nemůžu. Pokud byste teďka chtěli, aby se váš kanál mohl tak nějak objevit v mým videu, dneska budu točit YouTube pupy, takže pokud chcete, tak můžete nějaký YouTube vytvořit. Je Mikey super, ne Mikey jako How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away. Čo pre teba znamená YouTube? Moc jsem lepší v PvP než ty, protože nejsi. Máš holku? Ano. Buzz, your girlfriend. Woof. Vejpuješ? Ne, pro mě prostě vape, kouření, chlast, tyhle věci prostě největší s***ka s prominutím. Budeš pouštět petardy? Já jsem sotva rád, že jsem si koupil monitor. Myslíš, že mám peníze na nějaký petardy? B-I-G-E. Přepitičkovali si se na Silvestra. Já jsem ani tu kolu nepil. Kolika letech si přestal věřit na Ježíška? On Ježíšek neexistuje? Ne, to nemůže myslet vážně. Proč celý můj život je lež? Musím to udělat. Z tohoto YouTube půpu na Bigyho by bylo všechno. Pokud se vám tohoto video líbilo, můžete zanechat like, napsat hezký komentář nebo v případě odběr nebo sdílet. A se sama loučím a u dalšího zatím čau.